go anyway, but post Pasha, go back. Give me a pause, a pause.
Okay, above. Tady na louku. Go back. Hodnej roníček. Výborně. Depa, jak nemá zrak, tak ji nevidí. Bude tam plavat, ale... Jsi šikovný.
tam tuz hodnej a tak. A porky. Ty jsi borec. Šikulka. Jo. Pust pašák. Hodnej. Ronny. Pust, šiko. Ty jsi pašák. Pust. Sit. Ty jsi šikulka. Jdeme. Pust, hodně. Ale... To je hodnej pejsek. To je hodnej pes. Ne. Tak je pašák. Tady šel takhle dojít. Nejpáš.